Dobrý den, vítám vás u svého prvního videa z World of Tanks, jak Panther 2. Jak vidíte, rozhodl jsem se jet z doleva, aby jsem nám tam pomohl. Po boku byl můj kamarád nejlepší, Rudolf, který opačnou stranou právě projel. Jak vidíte, nebyl jsem si jistý, kam jet, ale rozhodnul jsem se, že pojedu s naším Hellcatem. Zatímco můj kamarád spotil v sektoru E4, tak já jsem se připravoval na přímý souboj proti osmičkám. Jak vidíte, našemu K1S se povedlo sejmout na ránu, což bylo super, protože měli o 1/6 míň. Tak a přichází souboj. Jak vidíte, tak je tam stíhač a těžák. Stíhač je Hellcat, těžký tank je IS. Tady se jejich IS odhodlalo jet dopředu, jenomže já jsem si nebyl jist, zda trefím, tak jsem to ale musel zkusit, ale nepovedlo se. No. Vidíte, jak musel jsem si krýt bok, pak jsem viděl ISku, dal jsem mu náboje, věž ulítla. A pak tam je VKčko. Povedlo se našemu dát pásy, takže já jsem mu dal za 200 damage. Pak přijel můj kamarád Čety, aby nám pomohl dobít tu stranu. Jejich Hellcat mi dal pás, můj kamarád mi ho taky dal. Vystřelil jsem, nemohl jsem čekat. Čekal jsem, až se mi opraví pás a jel jsem dopředu. Mezitím nám kepovali základnu, takže jsem myslel, že to prohrajeme, protože by nám kepli, nikdo tam nebyl. Zbývalo 6 hráčů, mezitím co mého kamaráda včetně sejmulo RHM za náboje. Já jsem zkusil vystřelit, minul jsem. Byla nepovedená střela, ale potom se mi povedlo vydržet do konce bitvy. Jak vidíte, naše K1S jelo vpřed, ale udělal blbě. Jelo na cap sebevědomím, že tam nikdo není. Ale přitom tam stál RHM a stál tam T28 prototyp. No, mezi tím já jsem si také stoupnul, aby se mohl střílet, aby mě neprorazili. Jo, měl jsem smůlu, neprodval jsem. Tak jsem musel znova vyjet, zamířit a mezi tím mi to tam RHM dalo. Ale bohužel nevěděl, že když mám hořejšek nahoře, vidět jenom hořejšek, tak mě nesejme, neprostřelí. Takže jsem zamířil, vystřelil a zapálil. Jenomže naše T34 mi to vzala.